jeho základní fígl. Každý vydavatel, zvlášť když vidí nováčka, tak mu dá tu nejhorší možnou smlouvu. Ale to se na něj nikdo nesmí zlobit. Jo? To by udělal každý. To je prostě takový dekorum. Jo? Vy pro nás uděláte práci, dostanete tolik peněz a už vám to nikdy nebude patřit. Jo? A teď je člověk, je strašně důležitý, jak si ten člověk už na poprvé tu smlouvu nastaví, protože pak jakákoliv změna je hrozně těžká. Jo? Když potom třeba ilustruju knížky pro Veroniku Válkovou a už jsme jich udělali 23. Jo? A za jejich 23 ročně vychází maximálně dvě. Nebo maximálně tři vycházejí. A je to tak, já nevím, takových 6-7 let, co to začalo až do teďka. A od té doby se to prostě nezměnilo. Ačkoliv jsem se snažil, tak se to nezměnilo, jo, ty podmínky. Jo, takže jak si to nastavíte na začátku, tak to, tam bylo štěstí, že to začalo vycházet u jednoho vydavatelství, pak to tam přestalo vycházet a převzalo to jiné vydavatelství a tam já už jsem byl poučený, tak jsem si to nastavil prostě slušně, že je to slušný do dneška, ale člověk se snažit musí, že jo, pořád. Z mýho, ještě do toho vstoupím, tak vlastně tohleto, já teda s vydavatelema si myslím, že já jsem nevydával jako knížky, ale když jsem ilustroval nějaké knížky, tak teda po nějaké době jsem si jako dokázal dupnout, že to prošlo. Samozřejmě záleží na vydavateli a na tom, jak je důležitá pro ně ta knížka. Ale já mám pocit, že vlastně to, že to zůstává, je často u těch sérií tím, že oni totiž jakoby vlastně vezmou cenu tvý práce, tisk, distribuci, všechny tyhle ty věci a dají tomu nějakou cenovku. A oni tu sérii často držejí v podobné cenovce a to znamená, že vlastně celá ta produkce, ano, oni potřebují vlastně udržet ve stejných jako cenách, jo, nebo hladinách. No. To je jeden z těch důvodů, proč to prostě nejde. Jo? A jako chápu to. Jo, to je, ale jako snažit se musíš. Jo. Jasně, no, jde o to, že od toho vydavatelství potom dostaneš něco mimo tu sérii a aby už prostě byli připraveni na to, že budeš vyjednávat. Potom je fakt důležitý nenastavovat to pod cenou. A tam si musíš fakt nastavit tu cenotvorbu a tam to z tebe musí prostě vyjet, tam to musíš střílet naprosto jistě a pod tu cenu nikdy nesmíš jít, protože to je cesta do pekla. To je cesta toho hladovějícího umělce.